Co všechno v dnešním díle uvidíte. Ale bohužel ne. Bohužel načneme další. Čau, to je tady ke Michal, vítám vás u 141. dílu mojí nekonečné série a v tomto dílu, jak jste jistě poznali, tak budeme pokračovat s tou naší rozhlednou, kterou jsme začali v předminulém díle. Minule jsme teda těžili si nějaký dřevo, aby jsme měli a dneska teda budeme to dřevo využívat, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme sobotu 7. května, teď je 3:45 odpoledne, 15:20 a vidíte, krásně nám vychází sluníčko. Tady to máme takhle hezky a já jsem se teďka právě, to asi 10 minut vrátil z natáčení toho 9. vlogu, počká, to malinko slabým, ne. Z natáčení toho 9. vlogu a tady jsem točil tam teďka už od 12:30 a teprve teďka jsem se vrátil, že nějaký 3 hodinky mě to zabralo a hrál jsem včera za kamerou a malinko jsem ještě těžil v té tajze, ještě jsem to prodloužil dozadu až vlastně k té řece, takže vám to teďka skočím ještě v rychlosti ukázat, tam něco hoří, zombík. Ale on brzo umře, a když ne, tak já ho zabiju. Zabil? Tady kdejka umřel skeleton právě. Vidíte, tam to ještě opadává vzadu dokonce. Vidíte, já tady jsem to prodloužil dozadu až k té řece, čili když mě dojde místo, tak tady máme hodně co ještě na to nastavení. Tady jsem to prodloužil až dozadu k té řece, tady jsou ještě dokonce nějaký saplingy ze včera. Včera večer jsem tady těžil, někde kolem tý 8, takže večer teda. Tak, včera se dojím a zajdu si do skladu pro věci. Takže doberu si nějaký perly doma. Teď jsme se taky minulé dodali, takže tady byl ten zombík, to nechám a to respawnuje, to nepotřebuju nutně k životu nějaký jeho rotten flash. Tak, pojď. Sporně. Tak jo, takže tady si dobereme tady nějaký ty perly. A takhle vezmeme tak, poslední a potom ty první dva si musím vzít, pamatuju si to. Tak pojď. Takhle, teďka nějaký to dřevo, ukážu vám, co jsem dotěžil. Minule jsem tam měl zhruba 3/4 tý první double chesty plný a malinko to ještě přibylo, bylo to asi 400, taky jsem tam natěžil zhruba ještě. Čili vám to teďka hnedka ukážu, takže plno. A to ještě něco, takže počkej, si vezmu tady to, a to si vezmu klidně tak. Počkej, si vezmu klidně takhle. Počkej, takhle a takhle si vezmu klidně. Dřeva mám to spočítaný, tohle by mě mělo stačit. A potom si vezmu tady hodně tohohle. To si klidně vezmu tohle všechno, co tady přebývá v této truhle. Plus klidně ještě tady takhle ten stack přibereme. Potom se ještě domů skočím pro sklo, no i když to sklo, no. Přemýšlím, ale sklo asi ještě ne, uvidím, jak to bude vycházet časově, zatím se ho brát nebudu. Tak, pojď. Hezky po naší cestě to tady vezmeme. Výborně. Tak, pojď. Dneska mám takový točící den, jo. Vlog jsem natáčel, teďka točím nekonečnou sérii ještě. Půjdu točící to dneska mám. Tam už vidíme hezky náš vodopádek. Tak pojď. A tady to takhle máme hezky. Podlahu potom budu chtít z břízy. Bude to víc patrový a budu chtít podlahu z břízy. Jak tady jsem spodním, tak i v těch dalších potom. Já jsem se nevzal žádný bloky, ale jsem se nějak dostal nahoru, co? Že já se tady jdu ještě rychlostně něco kopnout.
3 by teoreticky měly stačit. Ale jsem se tam nahoru dostal. Pojď. Tři budou stačit, paráda. Hop. 2, 3, jsme nahoře. A teďka jak to chceme vysoký, tady to je to a 4. To bude vysoký jedno patro. Takže... Já jsem říkal, chci aspoň ještě další 4 patra, čili to ještě nahoru... Už se jedná mezera vždycky, čili to jsou potom ještě další 3 mezery, takže to je 20 bloků zhruba ještě nahoru. Na každým. Uvidíme, jak to bude vypadat vejškově potom, takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tak jsme 20 bloků nahoře. Já se teďka zajdu podívat, jak to vypadá vejškově. Ukaž. Ukáž ještě, to možná chtěl, nebo ukáž, jak to vypadá. Já si myslím, že bych to takhle možná, jej, dřevo. Já si myslím, že bych to možná i takhle nechal výškově, mě to přijde akorát. OK, čili takhle jdeme udělat 20 bloků všechny, tak pojď. Moje tich, někdo přišel, či já jdu jenom otevřít. Tak jo, jsem zpátky, segrát jsem teďka taky přišel zvenku, tak jo. Já znovu zase stopky, tak dobré. Mám to tady postavit, takže počkej tady to. Čili tady to i potřebujeme všechno, to nemusím počítat a potom 6. A to je celkem výška, jo. Majka ještě 6, tady to je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Brně, Peru. To hop. Jdeme udělat další. Tady vlastně musím počítat a teďka jdeme. No vlastně to je do 38, takže pojď. 38 až mě budu mít, tak to bude všechno. Ale musím počítat. Zbytečný. Tak 38, paráda. Jdeme tak ještě pro kontrolu, dobrý. Kde se mi to nějak seká? Skáču mě spíš FPS, než by se to sekal. Tak a tak. A jaká to je do 18. Dobré, 18. Dojím. Tyhle si chtěl nějak to skáčet, jo. Perly. Teď bude naším cílem, že to vyplníme. Tohle já se vrátím zpátky, tu hlínu, kde jsem ji vzal. Tady. Já je prší. A už se mi líbí, že to je od ty 1.9 změněný, že už to není takový ten nepříjemný déšť, ale že už to je hezky takhle docela příjemný. Tak, pojď. Oni by si takový domů, proč jsem to uklízal, ještě stejně. Ještě musím nahoru. No nic, tak já se zase proto zajdu. Klasika. A tohle nepotřebuji. A jednu hlínu taky nechci, jenom trávu. Tak, dobré. Pojď. Teďka bude naším cílem to, že tady to takhle... Do prdele. Jsem měl lák a spavnul jsem z toho akorát. Teďka bude naším cílem to, že tady to akorát vyplníme teďka... Jak to vlastně vyplníme? My vyplníme tady to, co? Mezi sebou. Sakra, musím si sem ještě jednu trávu přinést, nebo hlínu. Já jsem tam měl schůdky. Tak ještě jednu. Sakra, ještě vlastně dvě. Sakra, omlouvám se tady za to, že to takhle zdržuju, ale... Bohužel. Vlastně teďka, tady takhle naspojujeme tady na tom, co? To je tenhle ten blok? Ano, když jsem říkal, že to budu chtít vysoký, čili tady na tom bloku. To teďka takhle pospojujeme všechno. Mezi sebou.
výborně. Tak to, a tady to vyplníme, aby jsme měli podlahu tam. A mohli se potom od něčeho odpíchnout. Tak to je sekirka. Potom těžení mě trošku odešlo. Malinko rozbitější, takže... A. Výborně. Tak, čelíka se už můžeme odpíchnout. Tak pojď. Tady bude hnedka první okno. Takhle. Počkej, jak to tady potom je? To je... Počkej, já to uděláme jinak. Dva, jeden, to tady to bude jenom takhle. No nic, tak jako se tady teďka připravíme, potom se jenom doplníme sklo, jsem si ho možná taky mohl vzít sebou. Jsem podcenil, sakryš. Tak to ještě jeden. Tady bude teda jenom jedno sklo. Tady to bude dva. A takto. Počkám, tady takhle říkám, to může jenom potom vyplnit, takže ještě tady to takhle spojíme. Vrchem. A tady říkám BSK potom, takže tady to je dva. Dva. Takto. A takto, paráda. B noc. Dva, dva a jeden, ano. Jsou vlastně, a teďka to vlastně takhle bude furt nahoru. Já jsem vlastně říkal, že tady to bude zbřízit, co? Čili to jdeme skopat. Že podle obou tím je všude zbřízit, takže... Tohle teda skopu. Tohle ne, samozřejmě, ale... Jau, já se hodím perlu, sakra. Já jsem si říkal, co se to stalo. Já jsem si, pak jsem si uvědomil, že jsem si vůbec hodil perlu. Ostatně vydrží ta bříza, ale jo. Břízy bude chtít celkem dost, jo. Nejenom tady to. Jako tady na tu podlahu to vystačí, ale co ten zbytek potom? No ani tady na to nevystačilo, to je skvělý. No nic, třeba mě půjč a já si jdu vyspat, ať zároveň přestane pršet. Jako prší celkem dost, tak bude mě toho 125 FPS. Takže... To není všude, a jestli to zrovna seká. Ty vole, utíkej, ne? Sakra, ty vole, zrovna ty to musí začít sekat, ne? No tak, 10 FPS, co to je? Enderman, koukám, že tady je někde v dešti, chudák. Doufám, že mě aspoň třeba drpne perhu. Mohl být, co? No, doufám, že jsem tam neportnul domů, jako. Ještě se raději podíváme. Ne, dobrý, není tady. Já jsem taky jednou portnul domů, takže... Nepříjemné. A ne, netypické. Jo, on rád leze na cizí pozemky Enderman a ještě tam občas krade, takže... Ale dáme hoří ty skole, to něco předtím po mně stříleli, blbci. No a jen si chcípněte hezky. Tamhle koukám nahoře, hoří i zombík. Ten skole tam skočil dolů, ne? Blbec. A jim bych se tomu nedivil. Neskočil, neskočil, ale umřel. Zabilo ho to. Tady je taky nějaký asi. Šípy? Nechci. Ani jedno, je mi to k ničemu. A já vůbec si nevzal ty břízy, sakra, takže se ještě vracíme do skladu. Dneska bych chtěl aspoň udělat takový nějaký obrys z toho, aby to mohlo vypadat. A ještě tak už to dělám za kamerou, ten zbytek. To už je to nejmenší, ale dneska bych to chtěl, aby to bylo obestavěný okolo plus podlahy.
Já s těma lagama nevím, když mám 12 FPS. Akorát zavři se. Či jsou zvolené nějaký břízy, těch se zvolené celkem dost. Aspoň tak 400 taky určitě. No, takže si to zaseklo kompletně. Tak to třeba si vezmu těch bříz. Sakra, nejsem zvyklý hrát na 19 FPS, tak na době, to je trošku v pohodě. Teď mám aspoň těch 30, 40, ale... Jdeme, rychlosti to dostavíme. Se má něco ještě mrknout v rychlosti. Koukám, že mi helma odchází. Napiju se. Do příštího dílu si budu muset opravit sekirku a helmu. Ještě jsem to zase sebral, tuhle tu blbost. Pryč s tím, kuňáti se tohle spawne. Tak pojď. Paráda. Tak se ukaž. Celkově domů, že jsem si rovnou mohl vzít i to sklo, no, ale to už je jedno. Tak pojď, hezky. Počkej, jaká to bude malinko? Parkour? No to jsem si dál moc nepomohl, sakra. Co musím nějak dostat tam do toho. No mám peru naštěstí, tak pojď. Dobré. A jak se dostanu tady nahoru? Takhle. Ajka, to je tady v té úrovni, zase břízy. Ano. Teďka zase tady takhle uděláme břízový obložení podlahy. Sakra, ty, ale díky těm lagům tady teď šepají tvá materiálem. A ještě tohle to mi chybělo, aby mě začaly vrčet sluchátka. Ježišmarja. Dobré, tohle skoplo, vy to nechci tady. Teda má to docela spotřebu těch bříz. To nevzdálo jako... Paráda. Pojď. Tak to jeden, dva, tohle pryč, tohle tady nebude. No dělej. Já nesnáším tu porodnici, protože teďka musím koukat jiným směrem, ty, a mám díky tomu 20 mám díky tomu 15 FPS tady. No to je to špatný jako. Má to i své výhody, že již mám Rotten Flesh ze svý God farmy, no tak ale vždycky když se nám dostanu k nějakému vesničane, který chce Rotten Flesh za emeraldy, no tak vždycky u toho kletu z těch lagů. To je rozdíl jako. Výborně. To máme druhý patro, tohleto. Teďka postavíme třetí. Tak, spojí to už tady na ten řádek, pojď tohle dřevo. Třeba ten dostak, no to je jedno. No je jedno, jaký stack použiju.
Momentík lidi, já mám telefon, čili za chvilku jsem tady. Tak jo, jsem zpátky, hovoru byl vyřízen, ty, ale ty lagy jsou fakt hrozný, jak já mám tady sotva 30 fps, tak jako. Omlouvám se za to, že ta dneska to je takový, ale nevím, co s tím je. No, multiplayer a teďka ještě ke všemu. No. What the fuck? Dobrý bugy jako. Tak pojď. Tak to dva. Tak to dva. Porně. Dva. Dva, takto. Teď se to trošku spravilo, že toho musíme využít. Počká, jsem to vlastně spojil tady ještě takto. Tady takhle ve spoda, teďka to je dva. Jo, výborně. Takhle. Teďka tady to nechci spojit takhle, na to zapomínám. Výborně. Je dobře, že tam takhle došáhnu, takže to je výhoda aspoň nějaká dneska. Výborně. Poslední, další stack. To má to hroznou spotřebu jako. A má to zbude noc, sakra. No co, ať už mi tady nikde nic nehrozí, že tady dá možná. Sakra. Zničit. Takto, takto. Tady to hezky spojíme. Zase. Potom by to mělo být teoreticky už poslední patro. Tak naspojujeme. Výborně, máme, že perly. Kolik tady zbývá? 1, 2, 3, 4, akorát hezky. Vidíte, jak to pěkně vyšlo? Břízu, ať to spojíme a uděláme další poslední patro. Vytvoříme. Pojď, tady hodíme poslední. No, asi někde 3,5 staků, 3 a 3/4 mě zůstaly. Mám poslední dva, že... Tak jsem tady zase položil. To je velká spotřeba břísek. Akorát něco, že nemám točky, to nemůžu ty patra osvětlovat, no. Bohužel. Pojď. Tak to, ještě poslední, tak, tak. Výborně, vidíte, jak to krásně vyšlo. Tak, aby dobře, že by to akorát vyšlo, ale to se bojím, že se nestane. No i když mohlo by, co? To akorát vidí tady ten stack. Ale bohužel ne. Bohužel načneme další.
pojď. A je to. Kaž jak to vypadá. Třeba perly. No, ty vypadá to celkem hustě. Hustě to vypadá, až to bude osvícený, až to bude zasklený, to bude pěkný. A teď mám zas lak. Velký lak. Šmada, co to je? Já tady mám 12 FPS, tak 6, 8, 0. Creeper. Tohle si ho vůbec dokážu zabít. Ne? Ne, ty krásu si děláš srandu, ne? Konečný zásah. No, fuj, už jsem se vyděsil. Jak se ten šíp tam od něj odrazil. Tak už jsem se lekl, už jsem se lekl. Ty to zahodil až sem, jo, wow. To doletěl až sem, jako really. Já, to letělo tady dobře daleko. Jej. Tak. 0 FPS, jak už zase. Šmara, už se těším, že tady ten díl teda ukončím, jako. Že tady dneska to je do zalagovaný díl, jako. Šmara, tady z toho vyrostu snad asi. Proč už se sem? Když to, co potřebuje, tady. Nedlouho budu muset jít koukám těžit přísť zase. Aha, plno, tak koukej. Pojď sem. Když budu ti potom samozřejmě spotřeba tady ty. Je zajímavé, jestli tady potom nějak... Máte nějaký přízový schody? Tam. Mám 32, to by teoreticky potom mi mohlo stačit na propojení těch pater. By to mělo i stačit. Uvidíme. Tak to... Otevřít, vyspíme se. Snad, jestli mě to dovolí. Počítač. Krása, co to je? Co to je, tyjo, tady to? Co to zase na tolik nejede? Nula. To snad ne. Ach jo. Koukám, že štěně už mi vyrostlo. Teď to je tamhle ten. Ok, čili počkám, už vydám ten díl, až mi poradíte nějaký jména pro něj. A pak si ho pojmenujeme. No, děkuji, že jsi se vyspal. Díky. A děkuji ti za 25 FPS. Nahoru hezky, vyskáčeme. Tady vždycky si vždycky když se musím dát dřevo ještě a ještě jsem to neudělal. I když si musím nechat jedno dřevo a tam normálně ho tam položit. Tak, nelaguj. Už to ukončí, takže nelaguj. Jakož mám nahráno zase 30 minut už. No ani to přestane lagovat, no mě jebne. No nic, děkuji, já to teda prvně však ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomněte o hodnoty, vrátit se vašeho hodnocení řečtu, chtěl bych se tam mluvit za dnešní technické problémy, hodně těch lagů, ale bohužel nic se s tím nemohu udělat, takže je mi to líto, ale jsem se to dal aspoň v rámci možností nějak uníst a já se s vámi to ještě jednou rozloučím, ještě jednou děkuji za shrnutí a zase někdy, ahoj.